Tak dámy a pánové, zvukli se, akorát se to tady nějak jako trošku ochladilo, to je příjemný, ne? Chtěl bych 33 stupňů, tady když hráli, ještě jsme se nedohodli, tak ten bubeník hrál zrovna ve chvíli, kdy to slunce mu pražilo přímo do obliče, celý koncert. Říkal, že to bylo moc příjemný, ale říkal, že krásně, teďka už můžeme zase se bavit, i když bychom se bavili, kdyby padali hodně zákama. Každopádně, přátelé, tohle ta skupina není ani Trutnovská, ani Prněnská. Jedná se totiž o Pražský Sitkovický